Pozdravujte všechny kolem sebe. Pozdravujte je od nás. Řekněte jim, že jsme tady byli. Že jsme se snažili a že je pozdravujeme všechny. Nezapomeňte na to. Když tam tak budete stát s těmi svými vnoučky, tak můžete se chlubit, můžete říkat jo. Já jsem tu písničku dokonce, protože se může stát, že tu písničku budou v tom létě pouštět, tak řeknete jo, já tu písničku jsem slyšela naživo. To bylo někdy na začátku století ve Strakonicích, v letním kině. Ono to letní kino teď už je zburané, ale to tam bylo, on to zpíval naživo, to, jak on se jmenoval, ten, co to zpíval. Bezruč nebo tak. Pozdravujte tam. Dobrou noc. A jestli rozsvítíte svá světýlka na mobilech, tak si tady ve Strachovicích můžeme udělat takhle svoje nebe. Svoji oblohu plnou hvězd poplujeme vstříc kometě, vstříc svému osudu, vstříc se všemu, co nás čeká. Spatřil jsem kometu oblohou letěla, chtěl se mi zaspívat, ona mi zmizela. Zmizela jako lehle za věnísku. Oči hvězdilo jen pár žlutých penízků. Penízky ukryl jsem do hlíny pod dubem. Až příště přiletí, my už tu nebudem. My už tu nebudem, ach, pícho marnivá. Spatřil jsem kometu, chtěl jsem mi zaspívat o vodě, o trávě, o lese, o smrti, se kterou smířit nejde se, o lásce, o zradě, o světě a o všech lidech, co kdy žili na téhle planetě. Na hvězdném nádraží cinkají vagóny, pan Kepler rozepsal nebeské zákony, hledal až nalezl hvězdářských triedech. Tajemství, která teď neseme na bedrech, velká a odvěká tajemství přírody, že jenom z člověka člověk se narodí, že kořen s větvemi ve strom se spojí, krev našich nadějí vesmírem putuje na na na. Kometu byla jak relief s podruhou umělce, který už nežije. Když plhal jsem do nebe, chtěl jsem ji osahat. Marnost mě vyslékal celého tona, jak socha Davida z bílého mramoru. Stál jsem a hleděl jsem nahoru. Až příště přiletí, jak pícho marnivá, my už tu nebudem, ale jiný zaspívá o vodě. Se kterou smířit nejde se, o lásce, o zradě, o světě. Bude to písnička o nás.